Studenti školy Ekonom zakončili 2. prosincový týden projektovým dnem. V rámci něho budou vyrábět ptačí budky a to vše v duchu dobročinné akce. O tomto dění ale studenti zprvu nevěděli a nikdo netušil, že se sejdou v prostorách technického kroužku, kde na ně už čekal všechen potřebný materiál, včetně vybavení a řádného proškolení. Materiál financovala pojišťovna Astorie. Umožnila tak studentům vyzkoušet si něco nového a pomohla tím lidem, kteří to opravdu potřebují. Tento projekt jsme jako společnost podpořili proto, že pro mě splňuje 3 základní kritéria, která se mi líbí, a to je environmentální vzdělávání, podpora manuální zručnosti studentů a k tomu ještě podpora na klokánka. Studenti školy Ekonom si na tomto projektovém dnu vyzkouší, jaká je také manuální práce a nejenom práce za počítačem. V rámci tohoto dnu budou vyrábět tači budky a krmítka. Ty poté poputují na vánoční trhy Zahrady Čech, kde budou prodávány a výtěžek z prodeje poputuje do Klokánku, což je nadace, která sdružuje děti ze sociálně vyloučených rodin. Tvořilo se v párech vždy student a studentka. Aby to nebylo jen tak, byla vyhlášena soutěž, kdy se vítězné budky určovaly podle několika kategorií. Nejlépe zpracovaná, nejlépe vybarvená či budka nejlépe reprezentující školu. 4. vítězný pár zvolil sám Václav Havlík podle svého vkusu. Já si myslím, že ten projekt je úplně jako bezvadný, protože si myslím, že když si můžou zkusit budoucí ekonomové, tak je něco udělat rukama, tak je to jako báječný. Mně se projektový den zatím líbí, myslím, že je to dobrý nápad, že uděláme něco i pro ostatní a myslím, že u toho je docela zábava, jsou to na směm a tak. Udělali krásnou práci a hlavně mám radost toho, že mají chuť pomáhat těm druhým, to znamená i tomu našemu Klokánku tady v Litoměřicích. Jsem opravdu rád, že se s celou tou akcí poprali, bylo to pro ně překvapení, šli ráno do školy a nevěděli, co je čeká, a o to je to hezké, že si i v takovýchto situacích umějí poradit.